S Pavlem Kramerem jsme navázali na předchozí téma. Dozvíte se, jak dávali děti Pavlovi zpětnou vazbu. A kde Pavel udělal přešlap, když dával on zpětnou vazbu. Co dělat jako učitel se zpětnou vazbou, ale hlavně, jak přesně dávat zpětnou vazbu. O tom všem si budeme povídat v dnešním dílu. Dobrý den, vážení diváci, vítejte v Magenta Experience Centru u dalšího dílu podcastu. Dnešním hostem je opět Pavel Kramer a dnešní téma bude, jak přesně dávat zpětnou vazbu. Tak Pavle, ty to určitě víš. Ano, do určité míry to vím. Do té míry, do které se to dá vůbec charakterizovat slovy. Tak jak teda já jako rodič můžu dát zpětnou vazbu? Jak by to mělo vypadat? Tak, jak už jsme si myslím, že říkali v jednom z těch prvních dílů našeho vysílání, tak než začnu dávat zpětnou vazbu, tak potřebuju, potřebuju počkat na vhodný okamžik, na vhodnou atmosféru, abych tu zpětnou vazbu mohl začít říkat. Mm-hmm. To je vlastně jakoby první věc, to je taková jakoby příprava. Tak tady jenom připomínáme, že tohle by se mělo udít jako na začátku. Ano. A buď je to jen otázka času, kdy vlastně ten moment přijde, že třeba stačí počkat pár minut, než odejde třeba poslední rodič od toho učitele. A nebo to může být jakoby něco náročnějšího, že je třeba toho učitele nějak na to připravit, tak je dobrý mu nějak dát vlastně jako předem vědět o tom, že to je, že mu chci dát vlastně jako zpětnou vazbu ohledně nějakých takových jako závažnějších věcí. A vlastně i říct, jak myslím tu zpětnou vazbu. Protože, jak jsme si řekli, tak ta zpětná vazba často je de facto stížnost a něco podobného. Tak vlastně je dobrý předtím, než řekne tu zpětnou vazbu tomu učiteli, tak mu říct, že mu skutečně chceme dát tu čistou zpětnou vazbu, čistě protože jako jsme si něčeho všimli, že by mohl něco jako vylepšit, že mu v tom chceme pomoct. Jo, že tohle to je vlastně ten motiv. Že to není o tom, že s váma chci mluvit, protože chci dosáhnout nějaký změny nebo si chci stěžovat. Tohle to teďka říkám proto, že s tím se vlastně odejme jakoby strach, takže se vytvoří atmosféra nějakého psychického bezpečí. Takže v podstatě i já jako ten, kdo dává tu zpětnou vazbu, musím být smířený s tím, že se třeba vůbec nic nestane. Přesně tak. No. A to, jestli se něco stane, to člověk ani vůbec nemusí potom vidět, protože to vlastně uvidí ten učitel. Mm-hmm. Jestli se díky tomu pro něho děje nějaký posun. To já nemusím jako zvenku vidět. Mm-hmm. Tak jak by to mělo vypadat, ta samotná zpětná vazba? No tak ta samotná zpětná vazba by měla být teda taková, že tam není ani náznak stížnosti, rozmrzelosti a tak dále. Frustrace. Tak můžu popsat nějaké jednání toho učitele a pak třeba říct, že vidím, že v důsledku toho třeba děti dělají to a to. Mm-hmm. A potom říci, že to, co dělají ty děti, je vlastně
jako špatné pro tu třídu z toho důvodu. No, tak řekněme takhle, já to takhle analyzuju, protože ono je to poměrně jakoby složitá věc. A když, co s tím můžu dělat já jako učitel, když dostanu tuhle informaci? Tak nebo spíš co s tím dělám jako učitel automaticky, že když se vlastně podíváme na tu první část, tak ten rodič popisuje pouze to, co já vlastně jako dělám. A to je vlastně objektivní věc, tak to není nějaká otázka vlastně sporu. Může tady ale být situace, že on to, co popisuje ten rodič, ve skutečnosti není jako přesný popis, že on ty informace prostě má odněkud, může mít jako hrozně nepřesný. Tak já se pravděpodobně začnu vymezovat a řeknu už hned na začátku, že to vůbec jako není pravda. Že no prostě popisuje nějaké situace, které se vůbec nedějou. Případně mě napadá, že může popisovat nějaký děj, který je pravdivý, ale pouze jeho část. Ano, to je vlastně to stejný. Vždycky nějaká část je pravdivá. To by jako dost těžký vymyslet nějaké vyprávění takovýhle, aby tam ani jedna setina nebyla pravdivá. No to znamená, že se vlastně jako vracíme k tomu, a vlastně tam může být už poměrně jakoby velké podráždění toho učitele, protože vlastně už ze začátku on cítí jako podvod ze strany mě jako rodiče, že říkám něco, co vůbec není pravda. Tak na to si právě dát pozor a když vlastně popisuju tu situaci, tak se být buď absolutně jist, že to tak je, protože jsem to třeba jako rodič pozoroval na vlastní oči, když jsem třeba v té škole byl. A nebo to mít prostě od toho třeba svého dítěte natolik přesně popsáno, že se to dá brát jako za bernou minci, pokud mám takové dítě, že umí popisovat ty věci velmi, velmi přesně a pokud já to umím posuzovat. Takže buď prostě si být úplně jistý, že skutečně popisuju realitu, anebo vlastně to uvést těmi slovy, že jakoby budu mluvit o následující situaci, kterou jsem přímo já neviděl, mám to zprostředkovaně a budu to popisovat jako velmi nepřesně, neberte mě za slovo, tak v podstatě zkuste si vybavit nějakou takovouhle podobnou situaci, protože přesnou tu situaci jsem neviděl a nemohu vám ji popsat. Jo? To znamená, že potom ten učitel logicky nepůjde do protiútoku. Nebude se zadrhávat za tím, že nějaké ty části toho mého svědectví nejsou jakoby pravdivé. Já jsem sám vlastně to dělano, bude to částečně nepravdivé, to svědectví. No, takže to je vlastně ta první část, ta faktická, když to vůbec popsat. No a ta druhá věc, proč jakoby je třeba říct, že to něco třeba dělá s dětma, protože pokud to neřeknu, no tak se ten učitel nějak jako chová, tak to ne jakoby svobodný člověk, tak co je my rodiči do toho, co říká, chová nějaký jako jiný člověk. Jo, v podstatě já musím ukázat tu souvislost s tím, kde je ten společný zájem a to je ta výchova těch dětí. Takže jak to vlastně působí na to dítě. No a zase velmi pravděpodobně ten rodič, nebo já jako učitel odpovím, no ale to jako ty děti se takhle chovají stejně, to vůbec nesouvisí s tím, že já dělám to a to. Člověk musí jakoby očekávat takovéhle odpovědi logicky. A tak potom je třeba říct, že zase tak jako nemám na to důkazy, jen mi připadá, že to spolu souvisí, nebo že to ty děti dělají pokaždé, když jsou tyto situace. A může se samozřejmě velmi lehce právě ta diskuze dostat do mrtvého bodu, jako i v tomhletom právě. Že vlastně ten učitel jako
nevidí nebo nebude chtít vidět žádnou jakoby souvislost. Pokud teda jsem jako učitel, dejme tomu více otevřený těm zpětným vazbám, asi se můžu doptat toho rodiče. No tak ano, takže když jsem spíš ten otevřený typ učitele, tak se můžu jak na první část, tak když jsem vlastně jakoby velmi otevřený přijímat tu zpětnou vazbu a kritiku, tak jej vlastně jako přímo hledám. Jo? To znamená, já ji vlastně hledám i v těch nepravdivostech, které říkají ty rodiče a je to vlastně pro mě jako normální poloha. Že já se vlastně primárně nesoustředím na to, že ten rodič říká celou řadu věcí špatně, ale já se soustředím na to, jako zkusit najít v tom všem něco, jako, kde je reálná jakoby pravda, reálná užitečná zpětná vazba. Takže pokud jsem jako učitel takhle daleko, tak je to potom velmi jednoduchý, protože ani nevadí, že ten rodič má nepřesné informace, je chaotický, protože já prostě naopak budu jemu pomáhat, aby on tu zpětnou vazbu jakoby řekl třeba ještě víc nebo ještě přesnější, pokud ji vlastně neřekl, nebo pokud tam byla zaobalena a budu se to snažit třeba uhádnout. Takže myslíte si, že v čem jsem udělal chybu, bylo to, že jsem zvýšil hlas, nebo spíš si myslíte, že problém byl spíš v tom, že jsem vlastně někoho obvinil, že si myslíte, že jsem někoho vlastně obvinil, že jsem k tomu neměl právo? Nebo si myslíte, že byla chyba v tom, že jsem obvinil nesprávného žáka? A tak dále. Takže já vlastně o tom přemýšlím a napadá mě, co mohla by být teda ta moje chyba. A jako předpokládám, že tam jako v podstatě určitě nějaká byla, jinak si říkám, proč by ten rodič přišel na všem vždycky něco je, takže spíš budu počítat s tím, že tam určitě nějaká objektivní chyba z mé strany byla. A stejně tak v té druhé části, když třeba ten rodič popisuje, že v důsledku toho děti dělají to a to, tak to nebudu jako schazovat ze stolu, ale budu spíš říkat, že vlastně jakoby nechápu přesně tu souvislost, jak vlastně to z toho plyne. Jako proč na tohleto ty děti reagují tímto způsobem, nebo proč je to vlastně reakce na tohleto. No, takže se spíš takovým jako vyptáváním to zpřesním a najdu si v tom vlastně ty chyby, kterých jsem se dopustil. Mm-hmm. Co třeba z tvý praxe? Máš nějaký příklad zpětné vazby? Ze strany dětí? Třeba ze strany dětí. Jo. No, ono ze strany dětí je to vlastně podobný jako pro učitele, jako ze strany rodičů. Možná výhoda je ta, že vlastně je to mnohem lepší, protože ty rodiče na to vyučování chodí a jsou v té škole, takže oni minimálně většinou mají velmi přesnou jako přehled o tom, co reálně vlastně dělám. Možná s výjimkou třeba těch hodně malých dětí, že ty hodně malé děti, oni si nebo část dětí se jako nepamatují moc objektivně, jakoby, co se dělo. Nebo jak třeba věci šly po sobě a tak dále. Tak možná od určitého věku to prostě ty děti vědí, na rozdíl od rodičů, kteří do té školy nechodí. No a samozřejmě zkušeností mám spoustu vlastně neustále. Když jsem byl třídním učitelem, tak vlastně každou chvíli děti chodily a buď se na něco stěžovali, anebo dávali tu zpětnou vazbu, přičemž vlastně ty děti jsou daleko více většinou rozvinuté než ty jejich rodiče, že třeba jako rozlišit prostě stížnost a zpětnou vazbu je hrozně jednoduché, když to jde ze strany dětí. Mm-hmm. Protože když oni skutečně dávají zpětnou vazbu, tak ta jejich intonace je vlastně jako úplně jiná, než když prostě si na něco stěžují. To prostě není možné nerozpoznat jakoby ten rozdíl. Takže když mi dávali zpětnou vazbu,
když jsem třeba měl jednu věc, která se dělá, tak prostě bylo jasně cítit z toho, jak ten dotyčný mluví, že mu nejde o nějakou vlastní agendu, něčeho dosáhnout, ale že skutečně jen mi dává zpětnou vazbu, že mu připadá, že bych tu věc měl řešit prostě, nebo nepřipadá, že si jistý, že bych to měl řešit jiným způsobem. Takže já můžu třeba ten příklad uvést. To byl příklad, kdy zase jakoby někdo rušil ve třídě, nebo zase vlastně ne, protože oni moc často tímto způsobem nerušili, tak řekněme jednou za čas možná rušili nějakým jako voláním při hodině. A ono to bylo trochu složitější. Ono to bylo tak, že si vlastně jeden kluk vlastně nabíjel mobil ve škole. A teďka nějak nebylo jasné, jestli je vlastně jako ten mobil nějak jako vypnutý, nebo aspoň nějaké to letenské módu, nebo není, to ani nebylo prostě vidět. Každopádně si ho prostě ten kluk dal nabíjet. No a teďka se vlastně dělo to, že najednou tam někdo volal na ten mobil, který se nabíjel. A bylo to nějak jako opakovaně a vlastně to jako rušilo, tak já jsem se a vlastně ten dotyčný kluk, který nabíjel ten mobil, tak řekl, že no za to ale nemůže, protože prostě mu jen někdo volá. No a já jsem se ho třeba ptal, že to má mít jako vypnutý vlastně ten mobil celkově, aby mu právě vůbec nikdo ani nemohl volat. On říkal, no ale to, když vlastně se to jako nabíjí, tak to ten můj mobil, tak vlastně se jako automaticky potom jako zapne na to volání a tak jako je. Tak byl to nějaký jako hodně starý mobil, tak to tak mohlo být jednak. A nebo tomu třeba jeho nerozuměl, já jsem tomu taky v podstatě nerozuměl. No a pak teda přišla diskuze na to, nebo jsem nějak zjistil, že mu vlastně, kdo mu konkrétně jakoby volal během té hodiny. To znamená, byla to nějaká provokace ze strany někoho, což jsem ještě nějak jako zachytil a začal jsem to prostě jakoby víc řešit. Jednak to, že to vlastně on má jakoby zapnuté a jednak to, že mu vlastně někdo takhle volá, jen jakoby provokuje. No a teďka ten dotyčný kluk, on vlastně pořád jako říkal nějaké jakoby argumenty typu, že vlastně za nic nemůže, protože se to vlastně skutečně třeba zapíná samo. A já jsem vlastně začal pod takový pocit jako vymlouvání a začal jsem to jakoby prověřovat. A tak jsem se zeptal ostatních, jestli by nemohli prověřit, jestli skutečně, když se to vypne, nebo jakoby vypne a pak se to dá nabít, jestli se to tím jako zapne nebo ne. A teďka někteří vlastně začali být na jeho straně, začali ho vlastně jako chránit, že vlastně to jako tak je, že to prostě je takový jako typ bylo tak. A někteří zase víc byli jakoby proti němu, že zase jako znova se vymlouvá a tak dále a prostě zase porušuje nějaký pravidla, které ostatní jako dodržují, on jako zase jedinej tady něco dělá, ještě si vymýšlí různý výmluvy. Taková jakoby úzčí atmosféra a já jsem vlastně po něm chtěl, aby teda se jasně vyjádřil, jestli to teda měl zapnuté nebo neměl zapnuté, jestli s někým volal, nevolal a tak dále. A začal jsem na něho vyvíjet nátlak. Já si nepamatuju už všechny ty detaily, co jsem měl v hlavě, jako všechny možný podezření. A
protože on vlastně pořád se jako vymlouval a neodpovídal ani ano, ani ne, což mě hrozně jako vytočil. No a si pamatuju, že vlastně v průběhu té diskuze, která potom už byla taková jako nátlaková asi z mé strany, když jsem ještě vlastně se ukázalo nakonec, já jsem ani nevěděl, že to celé ještě bylo složitější, že ten, kdo celý to volání, ten řetězec toho volání začal, tak to byl někdo, koho jsem si vůbec nevšiml. Takže já jsem vůbec netušil, kdo byl vlastně ten hlavní viník, který to celý rozděl, a ty všichni ostatní už jen reagovali, ale vlastně nikdo z nich to jako nerozjel. Takže jsem vlastně i hodně silně útočil na někoho, kdo minimálně nebyl tím hlavním původcem. No a jeden vlastně z kluků, který jinak ve třídě nebyl právě moc oblíbený, což je velmi zajímavý, tak mi přímo během toho vlastně nahlas při přítomnosti ostatních jakoby začal říkat, že takhle jako nemám postupovat, takhle to je úplně i jako v rozporu s tím, jak se to jako ve třídě učíme, komunikaci a tak dále. A nedovedu to teďka vlastně všechno přeříkat, ale bylo to jako naprosto jako precizní jako a geniální. Já jsem to vlastně, jak jsem byl asi v tom afektu, já jsem to vlastně jako poslouchal jako krajem ucha, jako vnímal jsem to. A nicméně jsem ještě nějakou dobu pokračoval potom v tom nátlaku. No, to je vlastně jedna věc, pak se to nějakým způsobem teda všechno vyjasnilo, ukázalo se, že to byl někdo úplně jiný, který to zatím začal a už si nepamatuju, jak to bylo s tím mobilem, jestli to skutečně bylo tak divné, že to nešlo vypnout, myslím, že to jako vypnout ve skutečnosti jako by šlo, ale to už je detail. No a pak jsem se já ještě vím o přestávce, anebo hned, to si nepamatuju, jsem se vlastně tomu klukovi potom jako soukromně mimo třídu omluvil za to, že to byl moc velký nátlak. A on vlastně i jakoby říkal, on vlastně vysvětloval, proč jakoby mlžil, proč jako nejasně odpovídal, proč neřekl ani ano, ani ne. Proč jakoby říkal takový jakoby vymlouvací fráze a vlastně říkal, že to je pokaždý, když má strach, takže začne takhle jakoby mlžit. Ale to nebylo jakoby, on by vlastně mohl jasně říct, jak je to bylo s tím mobilem a takže on se vlastně nechtěl skrýt to, jak to bylo ve skutečnosti, ale to, jak zacítil tu atmosféru strachu, tak se začal chovat jako tak, jako vždycky, když má vlastně strach, začal říkat takový nějaký jako nic neříkající obranný fráze. Mm-hmm. Což je toho, co jsem vlastně si nevšiml. To mi jako nedošlo během toho procesu vůbec. No a tak dále. No, takže se mu nějak umluvil, jsme se jako usmířili, nebo jsme si to prostě vyříkali. To znamená, že jo, a vlastně i to popisoval, jak na něho třeba působí ten můj hlas. To znamená, to vlastně potom on ještě mi dal vlastně zpětnou vazbu. Jsi dostal dvojitou. Ano, v podstatě dvojitou zpětnou vazbu. No mimochodem je hezký, že jsi o tom mluvil, protože během toho vyprávění ti pípal mobil, tak doufám, že se teďka nebudeš vymlouvat a vypneš si zvonění. Ano. Tak to byl hezký příklad dvojitý zpětný vazby. No, co ty a děti, jak ty jim dáváš zpětnou vazbu? Jo, to je taky dobrá otázka. Tak jedna věc je, když mám tu třídu jako celek, tak dávám často zpětnou vazbu k tomu, jak se jim povedlo něco, co dělali dohromady a spíše hodnotím tu třídu jako celek právě. A to říkám, jak bych to řekl, jako relativně objektivně a zároveň vlastně jako s převážně pozitivním naladěním, ale když dejme tomu ten nějaký jako výsledek byl třeba hodně neuspokojící, tak prostě řeknu, že to bylo dost jakoby tristní a to většinou jako nevadí, protože vlastně protože není útočený vlastně na jedno konkrétní dítě, tak se to vlastně člověk může dovolit. To je jedna věc, nebo samozřejmě zpětná vazba i v něčem, co vlastně velmi pozitivní. Když se na něco jako povedlo, tak
to, co je vlastně pro ně nejzajímavější, je to, co je vlastně jakoby nečekaná zpětná vazba. Jo, tak řekněme, já nevím, kdyby byla nějaká písemka a teďka na zpětnou vazbu z toho napsali tu písemku, no tak to je vlastně čekaná zpětná vazba. Nebo právě k tomu, kolik toho vědějí, tak to je taky něco, co je vlastně tak, že se to v té škole tak nějak očekává. Ale to, co je pro ty děti nejvíc zajímavé, že jim dám vlastně, teďka, ano, když jim dám nevyžádanou zpětnou vazbu k něčemu, čeho si vlastně všimnu. A to teďka platí stejně jak pro jednotlivce, tak pro celou tu třídu. Že si třeba všimnu, že ta třída má nějakou prostě jako skvělou vlastnost, že jsou v něčem vlastně jako hrozně dobrý. Že mi to jako došlo. Protože mi to skutečně jako by došlo. Někdy, že mi to třeba překvapilo. No a jsou to většinou prostě věci, kompetence, které nespadají nějak do školy klasicky. Tak to si pamatuju, že to ty děti velmi jako zajímalo a že byli za to velmi vděční. Nebo to jsou někdy zpětné vazby jako k jednotlivcům. Že si něčeho takového podobného jako všimnou, něco, co není vidět na první pohled, čeho je si třeba všimnout. Takže to je to, co z mýho pohledu nejvíc oni jakoby mají rádi. A zároveň jako oni chtějí hodně tu negativní zpětnou vazbu. Tu rozvojovou. Negativní. Takže oni nemají ještě mozek sformovaný nějakými tady semináři moderní pedagogiky a nějakou korektní mluvou a tak dále. Takže oni to říkají skutečně tak, jak to cítí. Tak to a takovou vlastně dostal jsem taky zpětnou vazbu o tom, že právě dávám málo té negativní zpětné vazby. To bylo jako... Že hodně chválíš. No to mám pocit, že skoro nejčastější zpětnou vazbu, kterou jsem dostával, je, že málo kritizuju. Že by se chtěli jako někam posunovat. To jsem vlastně taky zažíval v té dílně, když děti něco vyráběli, tak taky jsem měl mám podobnou zkušenost, že mi vyčítali, že málo jim říkám, jak to mají udělat líp. Tak co já potom jako učitel s tou zpětnou vazbou dělám? Když ji dostanu. No tak zase je to jiný u dětí, je to jiný u rodičů, ale v ten první okamžik je asi stejný, že si vlastně člověk v sobě jako by si to přehrál ještě jednou, to, co mi ten dotyčný řekl, a tak jako by zkoumám, jestli to jako je nebo není pravda, nebo co je na tom pravdy. A nebo když to vlastně je nejasný, tak jako co tím chtěl ten dotyčný říct, co mu vlastně vadí. Ono ne vždycky je to řečený jasně. Jo, takže takže jednak jako po čem ten dotyčný jde, o co mu vlastně jde, a pak to, jestli to jako je nebo není pravda. To je vlastně ta první věc, kterou jako automaticky dělám, když si vyslechnu nějakou tu zpětnou vazbu. A ve chvíli, kdy už máš teda jasno, dostal ses do patřičné hloubky, už víš, co ta protistrana vlastně chtěla říct, tak co dál? Tak pak je vlastně otázka, jestli třeba nějakou tu věc, kterou udělám špatně, nebo kterou dělám tak, že to není dobré pro ty děti, jestli vlastně jsem schopný to změnit. Tak to je další otázka, kterou vlastně kladu sám sobě. Jo, že někdy jako člověk ví, že pro děti bylo prospěšné něco jiného, ale to nejsem schopný poskytnout. Prostě to neumím. A nebo naopak umím. A nebo je to tak jako někde mezi. Jo, takže vlastně zkoumám, jestli jsem schopný, ochotný s tím něco vlastně udělat. A nebo jestli je to na úrovni toho,
Že si vlastně jako pouze uvědomím, že dělám tohleto a že třeba mírně dětem škodím touhletou věcí. Ale nejsem schopný s něco dělat. Mhm. Tak potom vlastně jakoby zvažuju tu míru té škody a nějak se s tím jakoby spokojím nebo smířím, že to jsou asi teda nějaké mé ty stinné stránky nebo mínusy. Asi jako v porovnání s těmi plusy všemi ostatními, tak to ještě asi celkem v pořádku, nebo to jakoby celkem jde. Tak dobrý, takže to jako vím, protože když to člověk ví, tak tím určitým způsobem už to, že to ví, trošku jakoby omezuje ten vliv negativní do určitý míry. Mhm. No, tím jsme probrali téma, jak přesně dávat zpětnou vazbu. Mhm. A já bych se rozloučil s diváky. Mhm. Moc krát děkujeme za poslech a budeme se těšit při dalším díle. Pavle, děkuju a ahoj. Taky, ahoj.